začne samotný video, tak vám ukážu, na co je tady těch 8 páček. Vlastně tady ty 4 páčky ovládají strávač, tady ty 4 páčky ovládají káru. Protože to třeba nikdo nezná, tak řeknu, která páčka k čemu je. Takže tahle ta páčka ovládá strávač do strán. Tahle ta páčka je nahoru dolů. Tahle ta páčka ovládá vlastně závěs, že si ji můžu šoupat do stran, což je velká výhoda. No a tahle ta páčka vlastně pouští samotnou dráhu na strávači. No a tyhle ty páčky slouží k ovládání káry, takže jedna sajtná, tady je druhá sajtná, tady je dopravník, no a tady ta páčka nám ovládá nápravu káry. No a to je všechno a můžeme si pustit video. Na obrázku vidíte nejdůležitější části česačky. Každý neví, jak česačka chmele funguje. Proto se budu snažit vám trošku přiblížit, jak celý proces probíhá. Dejte si pivo, udělejte si pohodlí, protože jdeme na to. Chmelové štoky jsou ručně navěšeny na takzvané kameny,
které se nachází na česací dráze. Štoky dále směřují do česacího ústrojí, ve kterém se chmelové hlávky a listy oddělí od zbytku révy. Zbytek révy dopraví dráha do řezačky. Hlávky s listy dopadají na pásový dopravník. Za stěnou dochází k prvnímu oddělení hlávek od listů. Jednotlivé hlávky propadají válečky na pásový dopravník, protože česací stěna oddělí i drobné větívky, které nepropadnou mezerou mezi válečky, putují do prvního a druhého dočesávače, které zbaví větívky od zbylých hlávek. Za druhým dočesávačem se nachází v horní části zmíněná řezačka. Ta révy naseká na malé kousky a se zbylým odpadem jsou následně dopravovány mimo česačku, kde zahníjí a poslouží jako hnojivo, třeba pod nově vysazené chmelnice. Z řezačky odpadávají lupínka s listy, proto na řadu přicházejí větráky, které lupínka vyfoukají ven, kde se zachycují pomocí žoku. Já vás zdravím, je 1. září, sklizeň chmele pomalu vrcholí, zbývá nám necelých 6 polí otrhat, ale trošku nám zapršelo a je teda trošičku mokro. Takhle je zabahněný můj traktůrek. Myslel jsem, jak to bude čistý. A ono poslední dva dny se to musí takhle zasrat.
Tak, je 2. září, celý večer vlastně pršelo,
Chmelnice už je pomalu hotová. Zbývá nám dočesat posledních 5 řádků. A za rok zase na to vlítnem. Znova. Takže mějte se a těším se na vás u dalšího videa. Čau.